vítání nového roku se na jihu Čech neobešlo bez alkoholu, pyrotechniky a úrazů. Více práce a výjezdů měli policisté, záchranáři a lékaři v nemocnicích. Silvestrovské oslavy na hlavním českobudějovickém náměstí proběhly bez vážnějších problémů. S pyrotechnikou a alkoholem přivítalo několik stovek lidí nový rok na náměstí Přemysla Otakara II. Hlavně mladí lidé odpalovali nejrůznější petardy a římské svíce. Dvojice posilněná alkoholem jakoby si nebezpečí ani neuvědomovala. Policie tady neřešila vážnější problém, přesto jeden na Českobudějovicku napočítala zhruba 200 výjezdů. Většinou to byly drobné konflikty mezi lidmi, napadání, drobné fyzické útoky, nějaké hádky, těch bylo zhruba asi 50. Značná část lidí to při silvestrovských oslavách přehnala s alkoholem. V centru Budějovic si tahle dvojice uslala na sněhu. Jihočeští záchranáři se od půlnoci do rána nezastavili. Záchranná služba během silvestrovských oslav ošetřila 25 zraněných osob, které se zranily pod vlivem alkoholu. Z toho 10 osob utrpělo úraz při rvačkách. Na záchytné stanici skončilo méně lidí než před rokem. Na záchytce jsme měli přijmout celkem 5 klientů, z toho 4 muže a 1 ženu. Záchranná služba se musí každoročně postarat i o takové opilce. Víc než 2/3 klientů přitom za pobyt na záchytce ani nezaplatí. Provoz záchytné stanice je pro záchrannou službu hodně ztrátový. Pyrotechnika je strašákem jenom pro někoho. Řada lidí totiž stále riskuje. Muži z Českobudějovicka utrhla pyrotechnika 2 prsty na ruce. Přišel opalec, který se lékaři v nemocnici pokusí zachránit. Vážný případ řešili policisté na Jindřichohradecku. Zachránili ženu, která se pokusila o sebevraždu. Naštěstí policisté našli vozidlo ženy. Ve vozidle byla i žena, měla už zavedenou hadici od výfuku do kabiny. Naštěstí byla ještě naživu, takže policisté rozbili okénko a ženu z vozidla vytahli a předali ji záchranářům. Jinak se oslavy nového roku na jihu Čech obešly bez vážnějších zranění. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.